a myslím si, že to nezažijou nikde jinde ani v žádné jiné plavecké škole, co můžou zažít tady. Protože moji kamarádi možná tak znají cachtání se s dětma, ale neznají rozhodně plavání s dětma. A taky jim vysvětluju ten přesah, který plaváček má. Že to není jenom o plavání, ale že je to o dalších zajímavých věcech, které vlastně můžou v sobě objevit, aniž by o tom tušili. Takže sdílím strašně storíček právě na Instagramu a všichni jsou nadšený a sami mi píšou, je škoda, že nemám děti, já bych jela taky. No, přesvědčilo mě hlavně ty výsledky těch dětí, protože když jsem viděla, kam jsou schopný zajít a co tady s nima děláte a vlastně, i když to vypadá, že to je něco šíleného, co možná tak vypadá na první pohled, že to nemůže nikdo zvládnout, tak jsem se přesvědčila, že to zvládnou a zároveň, že je to baví a že chtějí jet znova a že je to strašně baví a že v podstatě to je ten, nechci říct základ, ale vlastně ta esence vůbec, která to plavání má, že ty děti jsou nadšený a chtějí pořád chodit plavat a jsou natěšený na další lekci a na další den plavání. No. A nejsou ve vodě, že jo? Takže jsou naštvaný. K plaváčku jsem se dostala díky mému muži, Štěpánovi, protože Blanka je vlastně jeho teta přes koleno a chodil plavat s Larinkou vlastně, když jí bylo asi půl roku někam a Blanka pak řekla přijeďte, tak jsme přijeli na individuálku a bylo to úplně o něčem jiným, takže jsme pak jeli na pobyt a vlastně mě to začalo tak fascinovat, že jsem se pak tady s tou druhou drndou rozhodla, že chci vědět víc a chci vědět, jak to funguje a že to chci předávat dál. No tak s tou sebezáchranou jsem to začala vnímat asi nejvíc teďkon v březnu, kdy jsme v Praze rekonstruovali a odstěhovala jsem se sem na Vysočinu na chalupu. A procházeli jsme se a teď jsem vnímala, kolik nových baráků tam narostlo. A fakt, že prostě jsem si říkala, ty vady tady, fakt každý druhý barák má zapuštěný bazén do země. Nemají ani ty jako vysoký, kde se bere schůdky a mimino tam nevleze. Ale opravdu ty zapuštěný bazény, kdy už stačí, že opravdu miminko se začíná pohybovat a nezakryješ bazén, anebo ještě hůř možná zakryješ ho tou bublinkovou fólií a prostě snadno se stane nehoda. Takže já to vnímám jako tu sebezáchranu, že to prostě je důležitý, ale takhle, pro mě je to teď fascinující, že vidím na Adině, kterou tak vedu opravdu od narození, že je úžasný, jak drží na té hladině a spíš mě to fascinuje, než že bych teď tam vnímala hlavně tu sebezáchranu, ale je to ta sebezáchrana. No a snažím se vnímat i ty další složky, které to plavání vlastně ti dá jako rodiči, vlastně ten čas strávený s tím dítětem ve vodě a že to je smysluplný, že to není jenom tak dobrý, zaspívali jsme si ve vodě, ale je to opravdu o té zábavě, o tom společně stráveném čase a součástí toho je ta sebezáchrana, která mi přijde jako úžasná prostě, úžasná. Takže máme prostě děťátko na vodě, na velké vodě pro dítě. A jak si poradí dítě, které umí prvky sebezáchrany i nečekaně ve vodě? Wow. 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 Adi. Adínko, ty plaveš! Áďo, ty se zachráníš! Úžasný! Skvělá! A je vycentrovaná. A je boží. Krásný Áďo. Nádhera. Jseš tam. Takže teď vlastně stíhá dojít dospělej člověk, že jo? Protože slyší... Počkej, ještě jednou to teďka řekni. Tak, teď. Takže no? Teď vlastně stíhá doběhnout dospělej člověk, protože řve. Není rozplavaná, neraduje se v tom. A řve, že jo? Řve. Takže já jí si zavolá o pomoc. A já přijdu. A udělám. No ty myška moje, moje zachráněná kočička. Zachránila sebe sama. Zachránila sebe sama, Adi. Adi. A je ty myslím.
Krásně, Adinka. Hola, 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 tady mládě mola. Jupi, jupi, hurá, jupi, jupi, hurá. Takže i oblečené dítě, i oblečené děťátko se může zachránit s plínou, která je těžká. Ta plína je fakt těžká, je nacucená. Tak se může krásně zachránit. Děkujeme, Růženko, děkujeme za to, že třeba tohle video pomůže některým dětem, aby se zachránili. A hlavně teď nejde o tu zábavu, že jo? Teď nejde o to, aby se smála, že jo? V tom bazénu my se rozdejcháme a ona tam leží a směje se. Takže, a teď to bylo fakt, no, nalokala se vody. Ano, protože jí táhla plína a protože to nečekala a protože se zachránila. Takže teď to děláme proto, aby Adinka to v životě zvládla. Viď, Adi? Takže vlastně super, že řve a že neskončila na dně bazénu. Ty to umíš, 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 ty to um